Zdravím vás, dámy a pánové, a vítejte u mého nového videa. Dneska tohle totiž nebudu potřebovat. Situace je taková, chtěl jsem pro vás natočit učím se bar spin challenge, ale jelikož jsem se včera v noci zbudil a zjistil jsem, že se venku děje tohle. Dobrý den, dámy a pánové. Dnes večer bych vám rád ukázal, co se tady stalo. Byla veliká bouře. Bouře větší než záplava, když Noé utíkal s 1005 zvířaty. Tady všude jsou kropy. Je velice zajímavé, že si můžete povšimnout, že tyto kroupy jsou tvarované do pravidelných malých kuliček. Velice se mi líbí, asi si jich pár vemu jako artefakt. Tady jsou, nebo spíše bych řekl, tady bývaly kytky, tady taky byly kytičky, tady taky byly kytičky, tady bývala kytička, ta už taky není, tady bývalo dřevo, to tady teda taky furt je, ale na tom je vrstva poněkud zmrzlého ledu. No a zde se dostáváme do takového dvorku, kde, jak si můžete povšimnout, je to překvapivě plné malých pravidelných kulatých zmrzlých kuliček. Jujujuj. Jakoby začala škola, ono to nestačí, ještě ti to musí rozjebat celou zahradu, že jo? Takže tak, doufám, že zítra nebude zase tak promáčená louka, protože bych tam chtěl natočit ten bar spin challenge. Uvidíme, no. Tak je louka, kde jsem to chtěl trénovat, prochcaná jako svíňa a zkrátka tam vůbec nemohu nic natáčet a vůbec nemohu jezdit, protože to škodí mě i lidem z mého okolí a lidé se mě úplně bojí. A z toho důvodu jsem zvolil jinačí věc, a to sice velkou výjimku na dnešek, a to kouknout se zase na nějaké ty bikové fajly, možná i nějaké jiné, to uvidíme, aby byla zase změna a nebylo to furt na jedno brdo, učím se 180, učím se manuál, učím se bar spin. Našel jsem úžasnou stránku, asi tak před dvěma měsícema, ale to jde stranou. Úžasnou stránku na Instagramu jménem Bike Comedy, je to mnohem lepší než na YouTube. Reálně, třeba kam kliknu, tam je vtip. Hele jo, kliknu třeba tydudidu, tydudidu, bum, kliknu sem, podívej. No hele, nebudu čekat, jdeme na to. Tady je jasně vidět ta rivalita mezi skejťákama a bicyklistama. Proč se nemáme rádi? Protože nám skáčete na hlavy, vy hajzli. Tak takhle to dopadá, když si koupíte kolo z bazaru anebo z Decathlonu. No. To vůbec nebylo vtipný. Fotbal? Ano. Tam jsou všichni simulanti. Všichni. MTBčko. Ty vole, muž ze železa. Ty vole, to... No tak jestli... Ta osmička na tom kole. Tak jestli Hošan dovážel nějaký jídlo, třeba nějaký steak, tak myslím si, že ze steaku je třeba mletý teďka v tu chvíli, jo? Tyhle to jsou hrozný posílačky, co tady dávají. Hele, zase skejťák. No, no, to je ono, co? Chudák messenger na biku, na bicyklu. A zase nezodpovědný skejťák, bez helmy prostě, který mu to jaksi zase nevyšlo. A zase, kvůli své blbé nehodě a nešťastné náhodě, sundal bicyklaře. To není náhoda, ti říkám, oni po nás normálně útočí. Vole. Pane bože. Já se na to nemůžu koukat prostě. Městský kolo. A prostě chce na něm zadat totální gap. Ale nevyšel. Bez helmy, ty vole. Bez chráničů. Do něčeho, co neví, jak ho vykopne. Neví, jak se ten skok bude chovat. Já si myslím, že to je správně, jak dopad. Protože ať si takovýhle fakt idioti, ty vole, bezmozkové, víc natloukaj huby. Aby ty vole věděli, že mají mít tu helmu. A že mají mít naskákaný skok. A že mají mít normální kolo a vědět, co dělají. Správně. Hanba ti. Ukaž. Ty vole. Hezky se za to zavěsil, ale náhodou. Takovej malej kluk. A jakým způsobem udržel ten manuál na jedné noze? Jako to bylo hodně dobrý. Tomu dávám lik.
Co já ti na to mám říct prostě? Co já ti na to mám říct, ty vole? Tak jak se znám, já bych to netrefil. Jak se znám, já bych to netrefil. Ty vole, to si děláš srandu. Za ním přiřítí do toho křoví prostě, ty vole brácho, to byla bomba! Ty se totálně rozsekáš, princezno. Kam jedeš? Tohle jsou úplný krávy. Tohle, já ti to řeknu upřímně, tohle jsou úplný krávy. Nesoudím podle poprsí, nesoudím podle barvy jejího oblečení, soudím podle obsahu její hlavy. A i přesto, že nemám rentgenové vidění, tak vidím hovno. Lol, tak to bylo totálně geniální. Co? Co se stalo? A reálně v tuhle chvíli měl být backflip. Fyzika se rozhodla, že ne, vole, poletíš dopředu. Jestli si nezadřel, jestli se moc nezakonil dopředu a nezadřel si prdel o gumu, tím by se mohl zbrzdit, mohlo by to zafungovat jako opačný chod, převrátilo by to polaritu a tím pádem by ho to vystřelilo dopředu. A já si myslím, že to je správně. A já si myslím, že to je správně, že si rozbil hubu. Oh! Fuj! To si... No tak jestli se mu teď nezlomila páteř, si vole, tak nevím. Fuj, reálně... Jako myslím si, že v této pozici se může sebe ukájet. Mě se líbí, jak se utišil ten Duff jenom, panebože, panebože, nevyšlo to. Hej, prosím vás, povězte mi jedno vaše tajemství. Hlavně, teďka mluvím hlavně k BMXkařu. Už jsem se ptal jednoho BMXkaře. A proč vy BMXaři vlastně nenosíte helmy při normálním ježdění? Odpověď? No, to je také složité. No prostě my jezdíme streety a prostě na streety se to moc ta helma nehodí. Já si říkám, ale když na streetu upadneš na hlavu, tak pak se ta helma hodí. Nevím no, já jsem kolikrát spadl a už nechci to zakřiknout, tak už padat docela umím. V pořádku, já jsem si taky myslel, že padat umím a potom jsem nestihl dát před sebe ruce, narval jsem to hlavou do stromu a natrhl jsem si ucho. Ale proti gustu žádný dišputát. Jestli si chcete rozbít hlavy, rozbíte si hlavy. Ty vole. Tam reálně byla nulová práce tělem. Tam byla totálně nulová práce tělem. Připomíná mi to mého kamaráda, který když jezdí na pump tracku, tak ten takhle jako nepumpuje do těch boulí, ale ten se nechá takhle vláčet těma řídítkama a tím kolem a čeká, co to s ním udělá a pak se diví, že spadne. Jdeme se na to podívat. Já si myslím, že to hele, já to tipnu. Já jsem tohle ještě neviděl, ale tipuju si, že to dopadne brutální držkou, protože nemá helmu, tak samozřejmě zákon schválnosti, Murphyho zákony, spadne na držku. Můj tip. A ještě stopí. Zkoušej ještě stopí bez helmy, to je úplně... Vole, já nevím, co tím lidi mají v hlavě prostě. Citlivý obsah. Ve videu může být násilný nebo realisticky vyobrazený obsah. Takže Instagram nechce... realitu? Instagram chce jenom klam a faleš! Hej, no mě teďka z toho začaly bolet nohy. Dámy a pánové, prosím vás, dávejte na sebe pozor. Zdravíčko máme jenom jedno. A když si rozbijete hlavu a budete jí mít rozbitou, tak bude rozbitá. A budete rozbitý a to nechcete. Každopádně děkuju moc za zhlédnutí tohohle videa. Dneska to bylo trošku něco jinačího, vím. Možná to bylo trošku nudnější. Ale příště se můžete těšit buď na bar spin challenge, protože samozřejmě dává smysl a velkou logiku, když neumím ani x-up ze skoku, učit se rovnou bar spin. A nebo, co asi vydrží, kolo za 500. Dámy a páni, děkuju moc za zhlédnutí. Už mi napište nějaký pěkný komentář, já si s vámi pokecám, dejte like, odběr, koment a já se vás budu těšit u nějakého dalšího videa. Mějte se krásně, ahoj!